Zdarec lidi, já vás vítám na našem, nebo na našem, na fan serveru, co jsme našli. Jsem tu s Pinosem, který asi nepozdraví. A jsme proti sobě. A rozhodli jsme se, že to natočíme. Mám si vzít zase smajlíka. No, já mám toho posledního těma letka. Ne! Jo, hej, já si ho zabil. To si... Já jsem chtěl říct to. Dobrý. A pro následuješ mě. Hele, skutr. Tam, já mám tu plátku! Do prčic! Docela epický je tu, že... I'll be back. Mám 12 FPS, jak to, sakra, je to moc zlý. On mě tam... Kde jsi? Mrtvej! Koukej na mě, já utíkám. Ninja pad bubu. Hej, oni jdou všichni na to prkno. Já mám červený autíčko! Jak to všichni zůstali? Hej, on je už tu teráč máš, tak co to je? Já jsem si chtěl jsi modrý. Tyhle, co máš teď? Jo, ještě zabiju sám. No. Tohle je opravdu fan server, protože... A on se zabil, nebo on mě někdo zabil. Jak vidíte, já jsem se přizpůsobil Star Wars. Tak trošku. A jdu tam... Charakter je lama! ...toho týpka. Jak odsaď mám vyjet, jako. Jo, já mám ten vojsko. Takže vyjedem. Hodíme tam zpátečku. Jak je ten vojsko, vole? No má ně dvakrát zmáčkneš jako na kurienu. Jo, a teď tu máte freezy kolo. Asi nebudem moc slyšet, protože to živě jako sněhu. Já nemám... Autíčka nefungujou. Rozbit, já bych si něco mohl koupit, tak co třeba zrychlit se. O, oh, jsem naspeedovaný. Já taky. Ale píču máš! Jo, máš to. Ty, socko jedna! Čtyři na mě běží! Se na tebe jdu kouknout. Ahoj, jak je? Peču mrda! Ondřej, ale ty bys tomu taky tak dlouho neutíkal, kdyby po tebe šli čtyři, vole. Jo, já mám, vole, to. To já taky. Já se kouknu na vaše autíčka. Jo, hej. Jedu! Jedu! Ne, ono tam nejde nastoupit. Jo, já mám se vzít sama. Mám si vzít smajlíka. Jo. Co? Mám si vzít smajlíka. No a já jsem v tom případě kotička. Dobrý, a pojď. Pojď na ten kopeček nahoru. Pozdě, já jsem vyjel. Tak já to skočím dolů. Do prčic! Já jsem se zabil. Jsi taky debil, ne? Aaaa, vyskočím prdelí, kočky! Zastavím se na jazyku. Joj, ty máš ten řebík, jo.
Ty máš ten hřebík, jo? Ano, já mám ten hřebík. Ují, já jsem rychle viděl! Wow, vedle! Dvakrát zmáčkni mezerník. Nejde, nejde, nejde. To máš nějaký Oops. Ne, já nemám prachy na dat bír. Ani na menší gravitaci. Co to je? Ne, on jde s dafem, na to si vysel. Tvoje, ty jsi dobrý blázen. Au. Tak jo, takže tohle bude poslední kolo a tím to ukončíme. Tento epický server a já jedu na tom extra rychlém prkně. Ty máš do prčic. Mě ho někdo čorknul. Já mám to červený autíčko. Už ne? Až uvidíš takovou na žehlicím prkně, nebo co to je, tak to jsem já. Jo, já jsem mrtvej. Do prčic. Možná hlící prkno. Skejtuju. Do prčic. A dost na mě nikdo nemá, mám nejlepší knife na světě. Co jsi vzal, hasák, trubku, ne? No. Ne, nabírat. Jo, tím si škrábeš normálně ruku. Time to choose. The Springfield! Mario, to tam není. Prodloužit! Tak jo, tak tímto video ukonču a mějte se, čus!